A vyrůstat v libanonské zoo zřejmě není nic jednoduchého. Malé klece, vysoké teploty a hluční turisté. Není divu, že si potom místní primáti uklidňují nervy cigaretou. Tak jako 12-letý šimpanz Omega, kouření mu ale teď zatrhli ochránci zvířat a okamžitě ho převezli do chovné stanice v Brazílii. Snad si tady Omega vezme příklad z celosvětového trendu a zlozvyku se rychle zbaví. Omega má za sebou běžnou zdravotní prohlídku. Musíme ještě provést krevní testy, ale zatím se zdá, že je v poměrně dobré kondici. Což je skvělé, vezmete-li v úvahu, v jakých podmínkách musel žít. Tak, vidíš to, nedávno to byl kouřící chlapeček, teď kouřící už opička. A příště to bude kouřící mláďátko opičky třeba. No ale tak samozřejmě jich nám líto.